Tak já vás vítám u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon s Community Modpackem, což je směs různých drobných modů, úprav, skinů a tak dále. A ne tak, aby to zjednodušilo hru. A půjdeme se podívat do zátoky. Dneska mám takovou speciálku. Mám tady Conquistadory Stanleyho, Conquistadorku Jean, Kurtena Okultistu, co by léčitele, a Gipse, taky Conquistadora, dobyvatele, takže dneska to je taková trojička dobyvatelů, i když nejsou úplně na těch nejlepších místech, co by měly být. Ale co se dá dělat? Možná ty by si mohl přehodit s ním místo tak. To mohlo být, přece teda ten by tam seděl aspoň perfektně. No a jdeme na to. Do zátoky, koupíme si i proviant. Uj, to jsme nějak rozšoupli. To máme. Střelný prach, tady mají konkvistadoři do muškety nějaký. Aby měli vyšší palbu, tak to jsem hodně zvědavý, jak to půjde. Patu ještě jednu raději. A jdeme na to. Taková premiéra tady v té sérii. Proto mám také přepnuto a hraju v angličtině, protože bohužel nemají českou lokalizaci, ale nevadí. Uvidíme. To snížil aspoň stres. Přisvítíme. A je tady bitka, tady schapadli krakena. Tak se na to podíváme, jak to půjde. Můžeš debuffy dávat, umračovat. Co ty? Ještě tady toho omráč, tak. O, pěkně. Broky, tak. Výborně. Pojď blíž. Třeba klíček. Víc nám tam nevejde. Skočil nám scouting, tak tu krabičku necháme pěkně na lopatičku, až půjdu zpátky do sněhu tahat. Vec nevím. Tady na tom konci je, no, prohlínu to. Přisvítím. Prázdná bedna, tak. A, bytečko. Tak to má být, no. Tohle přitáhnu. A stres na dva, to je na moc není příjemný, tak. Hmm.
kterýho. Víte, stresu tady. Další. Ježiš. Ještě rybaření kopím za 11, no tak. Ty už musíš tady zahájit léčbu. Tohle zabijem. Debuff, debuff, tak... Tebe taky zabijem. A nepříjemný zpětný útok, tak... Konečně. Co pak tady? Tak tu jednu opatu obětuju a... Ne, ne, nic a je to uřená. Oj. Ještě, že máš rezistenci. Půjdeme zpět. Přisvítím, protože ten stres je dost vysoko. Jste to všechno sežrali. Lopatu. Riskujeme, že tam vždycky je, co je. Pěknýho a... Tady vyhodím prostě ty... Já jsem to brát. To je Darkest Dungeon. Jinak je to celku zajímavá postava. Ten dobyvatel. Má dva skiny, mužské a ženské, proto tady mám ten jeden ženský skin. Tak. Není místo už. To není dobrý, to není dobrý. The magic is struck. Bust. A blazing star is born. Prázdná místnost, naštěstí. Dvoří past. Vůbec nevím. Slepý patrona nebo co? Jo, tady nemůžeme brát ani peníze už. Jak máme plno. Naskočil scouting, tak bude tady bitva v místnosti, tak další lopata, tak lopata by bylo potřeba teda. Jo, nic nevyužijeme ještě ke všemu. Yes. Krista boha. Pojď sem. Odjisti. Přisvítíme, tak, protože tam je bitva. Jsou tady ty noví nepřátelé, ty dva šneci, když jim tady říkají červy, ale to nevadí. V překladu jsou to červy, tak. Bafneme ti, no. Uf. Výborně. Ten stres.
hodně. Tak tebe se zbavíme. Jdeme načnem pěkně. Tak. Pryč s tebou. Pěkně ze zadní pozice, tak. These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten. Ježiš. Ještě debuff. Teď potřebujeme poslední lopatu. Ne, máme ještě jednu. Ještě jenom jednu. Tak bacha, jezírko. Nic hezkýho. Tady mrkneme do ty postranní místnosti. Doufám, že tam něco co půjde. Lopata dobrá. Ty obvazy, ty vyhodím, nevím. Třeba to byla chyba, ale... Šiš. Už je to tady, tyhle ty potůrky. Ajajajaj. Soustředí se nám zrovna na okultistu a... Na tom už velice zlé. Tak ochu. A teď zaber. Za dva, no. To snad není možný tohle. Ta hra je jako když čtete myšlenky prostě. Co zrovna máte a nemáte. Tak. Jo. No jistě. Bude padat a ještě padne. No, selfish. To utočí kam se zachce. Za 13, tyjo, ty máš štěstí teda. Tebe zabijem, ještě ty komáry. Nesnáším komáry. Už tady tlousne. Zmetek. No, dej si ještě bafika, ty. Pěkně za 13. Tohle musíš střelit. Mu to ale nestačilo. Mu ještě přidáme. Bohužel. On nám to pěkně vrátí. No, tak. To 24, krásně. Střel ho. Dá ho do pícne. Výborně. Setka pro sebemrskače. To se hodí vždy. Tak jak to tady bude? Přisvítím. Mám nějaké lahvičky, prázdná místnost. Tak. Dobře, tak. Tady budu muset asi přespat, protože už jsou tím stresem pěkně rozsekaný, tak jak to s váma vypadá?
Jdete si, tak, že by to, kdyby to chtělo. To dáme. Huddled together, furtive and vulnerable, rats in a maze. Tak jak jsme na tom? Masters. Nechci. Tak to vydáme. Minus 15 stresu na 4 bitvy, tak 4 souboje, tak. A má nepříjemně vysoko ten stres teda. Papisko okultistický. Tak jdeme vpřed. Tady ty nabylinky ty ještě máme, tak dej si vem za tu lahovičku. Teď rozdám lahovičky to. Prach do mušket už nemám. No, vynechej tak. Tak, pěkný útok. Pěkně na 3, tak. Ten stres. Úplně šílený. Jej, to bylo málo, to bylo málo. Tak jiným to vrať. Jo, jistě, no to nejslabšího. Tebe zabijem, ty malý zmetku. Tak, výborně. Patří ti to. A pojď na něj. Skvěle. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Pozvánku si vememe, no jo jo. A. Vezmu si tu cetku, tak to možná budu litovat, ale to až příště. Prázdná místnost, scouting výborně. Pozor, tady je past. 60%, 60, 60, 40, tebe nebudu zkoušet. Jsem určitě zahučel, 40 je strašně málo. Před chlapy. A ženo. Tak. Prázdná místnost. Scouting by to chtělo to. Na, v obrázek se nevejde. Já ti přisvítím kvůli bitce. O, už je to tady. Každý život se hodí, tak to radši poléčíme. Útok takhle na všechny. Za 8. Juž, zrovna to nejslabšího. Ještě ho
omráčili. Jo, na něj zrovna. Ten má debuffů až. Ne jo. Tak, výborně. Opicný, tak. Tak to se vyšlo, to je paráda. Přisvítím radši, tady nevím vůbec do čeho jdu. Prázdná místnost, zaskočí ještě scouting. Proč nejtěžší do prázdné místnosti, tak... Ne, ty se nevejdou. Ty lopaty radši ještě nechám. Že nás nic nepřekvapí cestou. Prázdná místnost. Jíči nejdu po té místnosti, tak uvidíme. Co tam bude? Nic. Past. Cruel machinations spring to life with a singular purpose. Zariskujeme. Prázdná místnost, tak je to vše. Zbylo nám jedno místo dokonce. Pět klíčů, ty lahovičky a tři lopaty. Tak jsem se bál o ty lopaty, ale vyšlo to. Vracíme se. Despite its morbid aspect, this twisted cavernous maze seems almost traversable. Úspěšné výpravy, jo, to teda. Ale už jsem to chvíli viděl černě skoro. Všecky dostali nějaké věci, ale... A preponderance of rare and exotic injuries makes this place perfect for the study of suffering. No, tak to by bylo dneska. Všechno z Darkest Dungeon s Community Modpackem. Já se s vámi loučím. Děkuji za shlédnutí, díky moc. Mějte se fajnově a zase příště tady u mě u namodovaného Darkest Dungeon. Mějte se krásně a naschle.